No, Káťa. Jak? Ahoj. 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 Kapena by dole stalo, fakt. Ale už zkoušky dělám. Pak to můžeme nějak prehodit. Výborný, výborný. Pívečko zužila. Já se čím, že dívají se. Radši nahoru je to. 3, 2, 1, fotím.
Takže tři vajka. Ještě jednou. A ťulo. A řekni sír, anebo ahoj. Máni mokré, uprostřed hlavu. Ale tam, ne, všichni, já všichni vidím. Dobrý, takže můžeme. Tři, dva, jedna. Já už jdu. Ano, nekazte fotku. Ano, kazíte to. Tak, ještě jednu tam dáme. Ještě blíž. Ve sloupka. Jsi taky prazdravé, jste mi moc? Myslím, že vzor mají v rodičích, tak ať si vezmou příklad. Tady ještě zraz, když to je dětky za potivo spolu. A teď. Díval se dívat v hospodě.